Asi malý pes má, ne? A tu španělské? No, tak aby neutekli. Já, mami, já jsem myslím, že tam ne, tam tu sí. Mami, já mám jít nožičky. Ne, já mám jít nohu. Úplně miminko, no. Já tam se úplně schovává o pytře. Tam sklamně se schovává. Vidíš ju? Ne. Tam na tom sklamně. Úplně vyřadná. Ano. Malé miminko. Mami, počkej, miminko. Dívám se, no. No tak, já jsem čistá Štěpán. To je podle mě kluk. Hej, tam nahoře je ještě opice. Na já, ne? Tady jsou patru. Než duchy jde mi, Aneška. Mám jedna opice na bílou bradu, protože je spala. Tak se podívej, co? Dobrý, to jsem ještě neviděla, tady je normálně. Mně se to taky líbí. Já bych se i tu malou dala domů. Dívej se, Eli, jak ho drží tou nožkou. Dívej se, jak ho nožkou drží za nožku.